Je tamhle mezi těma voliérama. Je tady. To jsou kamarádi. Hele, dostaneš tu zásnu basko. Mám kamuše. Tak ne, no co chceš? Já nevím, co chceš. To jsem... Jo, jsi mě kousnul. Ale běž pryč. Ale... A už kamarádi, nekousej. A on tady není žádný ten... Au, on mě kouše. Nejdu s tebou. Ale jak mě to kouslo, mrcha. Třeba už tě nechce. Tak, ty já nevím. Ani nic. Protože je samička, no. Jo, předtím tu měli samice a to zase chodila na chlapy, takhle. No, úplně se takhle držela.